cesta? Jdem na to. Dobrá cesta, to bylo půl. No, uspaný Pardubice, ale pátek. Tak co, čtyřka? Jedna, pojď, dva. No tak Přijel jsi pro masakr, pojď! Jdem! Musím si smíchnout drink. Jo? Jdem. Budu sledovat, já jsem nový, tak se učím. Takže, během tvrdýho tréninku Becka doplňujem kreatin. Docela mě překvapilo, že kreatin je teď nedostatkový zboží. Nicméně Extrifit je neprůstřelný a kreatinu máme dost. A stačí skočit na rafit.cz a kreáč tam je. Kvantech a kreatin maká. No a chce to doplnit i nějaký volný aminokyseliny, takže používám buď aminofree jakoby v instantní formě, nebo tablety aminohydro, což jsou už volné aminokyseliny, hydrolyzovaná whey bílkovina. Takže smusnu pár tablet, ať to líp šope. Jinak hydro whey jsou syrovátkový spektrum, takže aminokyseliny komplet ze syrovátky. Vedle toho jsou i aminokyseliny beef,
což je spektrum hovězí bílkoviny. Takže dá se i kombinovat, ať tam je prostě celá škála stavebního materiálu, který bude potřeba po tomhle masakru. A jdeme na další serku. Vám ukážu moje potréninkové jídlo. V podstatě já dneska po tréninku udělám jakoby kašičku. Jasně, to máme stejně. Mám tady připravenýho longa, vlastně více složků, kde tam je hydro, kasein, hlavně to hydro je dobrý hnedka po tréninku, rychle najede, rychle mám kyseliny. Ale koším až po delší době, až za 3 hodiny, tak potřebuji a mě tu hladinu těch aminokyselin prostě tam doplňoval ten kasein. Víš, až za 3 hodiny. Tak. Stačí ti to říkáš. Takže 60 gramů. Jo. A potom do toho dávám kreatin. Klasika na sílu. Přítel. Přesně tak, ale to je, jak říkal, nejvozkoušenější věc. Jasný. Takže jednu odměrčičku. Pěkně. A glutamin na regeneraci. Ať už je do regenerace. Imunita střev. Vyskvěli právě i na tu sliznici, na střevo, že zahojuje, nebo pomáhá, takže čím lepší střevo, tím lepší bloužiliny, tím místo roste. Takže to je moje taková... Hlavně glutamin, 60% svalu je glutamin, takže není co řešit. Takže to je taková moje kašička, a potom bych chtěl ještě zmínit, že to všechno je prdeli, když to tak řeknu. Začne covid. Taky. Blíží se zima, takže nezapomínat doplňovat vitamíny. Jasně. Takže to tam bouchnu spolu s tím. Dám tam jednu, stačí. Kdo by chtěl víc, tak může. Dá se. Kdo by chtěl lepší rozdíl je jednu ráno, jednu večer. Takže já si to zamíchám. A samozřejmě veškeré doplňky, extra fit. Včetně toho longa. Všechno. V50, dvojky, glutaminu, kreatinu. Všechno na... Najdete na Dafit. CZ, takže nabíhejte, koukejte po akci. A snad se vám líbilo video. Jo, snad jo. Je to takový začátek, jenom ochutnávka. Bude hůř? Bude hůř. S ubývajícím jídlem bude hůř. Jo. Tak se mějte. Ahoj, děkuji.